V jedné vesničce žila na první pohled docela normální rodina. Táta, 2 děti a nevlastní máma. Táta doma stále něco kutil. Jeníček s Mařenkou si hráli a máma se starala o domácnost, což jí velice vyčerpávalo. Konečně mám chvilku pro sebe. Lahodná čokoláda a krémová mléčná náplň. Podívejte se na mě, jak svého muže znovu na mě. Bohužel on není já, ale stojí od svojí zde, že znovu muže o něj. Ahoj, nejsme, Gabole, všechno je možné, jsem řekl. Podívejte se, jak se jí třešníka Arel. Dáte to pozor, je to strašně složité. Nejprve ji odmíš, pak ji odmíš. Já. Nemusíš říkat jméno, ani bez toho nejde. Pak je omléčený a pak sníží. Ne, proč? Ještě to neumíš. Mami, koupíš mi kostníky. Asi ne. A proč ne? Jsou vitamíny a vápníkem. Uvidíme. Tato vrtačka s touto cenou potřebuje vůbec ještě nějakou. Táta dovýčil své ženě plán, jak se zbaví dětí a pak si bude moct koupit vrtačku. Dohodli se, že Jeníčka a Mařenku odveze do města a tam je nechá. Oni už se o sebe nějak postarají. No nejde to. Děkuji, pane. Přijďte včas. Táta odjel a děti se rozhlížejí, kam půjdou. Procházejí městem a nestačí se divit, co vše potkávají. Ahoj, já jsem Tuc. Teda, normálně ne, ale v téhle reklamě jsem. Tohle je moje kamarádka zde. Víš náhle? Já jsem. Posledněte. Díky. Páni, ty máš rád oběd? Já bych si to dokázala. Máš samo písat efekt kamarádka. Nedrate se, když existuje lehké řešení. Saďte si v naší srdce a dělejte věci, které vás baví. Prvé děkujte 100 milionů korun. Já jsem vyhrála. A teď vezmu na Tedy volný nápad, že to máte? Ne, u nás tam taky absurdní poplatky nemáme. No když to vynáší, tak co? No nazdar. Nazdar. 10 korun. Ne, dobře, není jak. Programka rodičů, taky si říká. Takže, holky. Jinak mi to bylo blbý. Jeho to má znesená mrož, od které mi z čerstvých jablok, lahodné smetany, lahodné čokolády, vyrobeno z lásky k ženám. Jdeš na popovu, jednu velkou. Ahoj, Jeňo, až na blíž. Když jí miluješ, není co řešit. Ráko, musíme jít. Město účetí omrzelo a chtějí domů. Jenže táta nikde. Tak se rozhodnou najít cestu sami. Jdou přes les a tam je ještě čeká spoustu překvapení. Ha ha ha!
Hledáte jistotu v neklidných finančních tokách. Mějte si stavní spoření uličky. Aha. Tak tomu říkám, slušně vychodě dá motor. Skytl, zhovoře. Malé Rosíku se narodila fialová krabička. Matematice nerozuměla, ani hraní nešlo, ale objevila svůj výjimečný dar. Popostrčit nás. Já už nemůžu. Když budeš hezký kamarád, uvidíš tu fialovou krávu. Já už ji vidím. To je asi velíková královka. Počkej, ať jen tady může průznout. Nejde to. Zkuseš jednou, nejde to. Ukáž. Nejde to. O tak děti, to neumíte, to je bramác. Starší opuštěná paní, která bydlela sama vlastní chalupice, byla ráda, že bude mít společnost a o děti se postarala.